To je fakt moc. Kluci, kdy jste měli být doma? 11. No a kolik je? Co? Kolik je? No 10. No tak co, tak spát, ne? No. Žup. Dobrou chuť. Dobrou noc. Tati, jsi trapný, ještě o tom nevíš. To je snad nejhorší možná kombinace. No, no. To mám po tatínkovi, víš? Trapnost máme v genech. Těš se.